Jak jsou v sobě spíš. Jessie, Budík rodičky, ne? Jessie, čekej. Čekej. Pás. Čekej, To se teď nechytne. Jessie, no. Ještě jsou rychlí. Jo, a co se to dej, tak ještěrka. Vyrovnává. Ale jak ona ví, že jak se má uhnout, že? Že? No, ona je závodnice. Čekej, s pejsánkem. Pojď Ne, sem. teď se mi chtělo běhat zrovna, že? Zkusí dát teďka napít, možná se jí Jak si zaštěká. Já ty trošku nechytnu a nechytnu. Co? A ona si už má kolečka, ona je prdla. Ona nezjistila, že on už neběhá. Ona neměla štěňata, ona bude věčný štěňat. Bude. Já si taky myslím, že ono, no, že jí to zůstane. Ano. To bude hrozný. 15 takovýho divocha doma. tak ta bude dneska vyběhana. Tak. Teď by to šlo.